Příjemný podvečer. Skoraně začínají nám odvetné zápasy Evropské ligy základních skupin. Plzeň dnes přijela na hřiště týmu, který ještě nemá ani rembot ve skupině C. A byl by hřích tady nebudovat. Jelikož obod za nimi je Bešiktaš a o tři body za nimi je Stevia. Takže Plzeň, jestli chce pomýšlet stále na postup, tak by bylo dobré dneska vyhrát o tři body. Pak už jim stačí jenom remíza se Steviou Bukurešť a postup je v kapse. Plzeň měla plné ruce práce doma proti Kodani, která už prakticky počítala s prvním bodem do tabulky. Jenže v 89. minutě Zeman po rohu Davida Limberského poslal Plzeň do vedení a díky tomu Plzeň zvítězila na domácím hřišti 2-1. Kodaně převedla velmi sympatický výkon. Vidíme co dnes. Základní sestava Kodaně v brance Olsen, před ním Johansson, Kvist, Verbič, Santander, Zeka, Greguš, Kusk, Boelesen, Ankersen a Soteriou. Prance Plzně Matuš Kozáček, předtím Hejda, Pilař, Limberský, Zeman, Kopic, Kolář, Řezník, Hrošovský, Hájek a Bakoš. Sestava se nezměnila od úvodního zápasu s Kodaní. Krmenčík opět na střídačce. Utkání bylo zahájeno. Kodaň nemá už šanci na postup z této skupiny. Uvidíme tedy, jak bude dnešní zápas probíhat. Jestli se Kodaň před domácími fanoušky bude chtít vytáhnout proti prvnímu týmu skupiny C. A vypadá to, že asi ano, protože Matuš Kozáček řešil první nebezpečnou situaci ve čtvrté minutě. Tady je Kopic. A je to 1-0 pro Plzeň. Tak zápas nám začal pěkně z ostrany. Dřív 100% velká šance Kodaní, kterou Matuš Kozáček zlikvidoval. Ani nevím jak. A na druhé straně chyba Olsena v brance Kodaně a Kopic posílá Plzeň do vedení. Nejdřív zachránil Olsena při té střele mezi nohy obránce ve skluzu. No ale Kopic si tu střelu dorazil a Plzeň vede v Kodani 0-1. Kuskovi utíkám jich do zámezí. Zeman. Pilář. Balon na Kopice. Ale Verbič se ho pohlídal. Tentokrát už mu Kopic neutekl. Bakošova pumelice z dálky a Olsen se pouze ohlédl. Johansson. Ale chybuje. Tady je Bakoš. A Plzeň vede 2-0. Velká chyba v rozehrávce Kodaně a Milan Bakoš. Mohl jít sám proti Olsenovi, no a nedal mu menší šanci. No
No, Kodaň působí úplně odevzdaně doma. Hrošovský. Ankersen, Kusk. Greguš, ale výborně. Kovář v obraně. Škoda, tohle bylo dlouhé na Bakoše. Santander. A hlavička! Piero se Citeriou a těsně mimo. Kodaň také stále umí zahrozit. Dlouhý balon na Bakoše. Hlavička, do které se dostal Zeman, bohužel mimo, tři tyče. Ještě jednou Kopiců v centr, Zemanova hlavička, ale mimo. Tady je Santander za obranou Plzně, ale Hájek mu nedal šanci. Zeman. Tohle balón pro Bakoše. Škoda, tahle přidávka na Kopice neměla parametry. Boylesen. Greguš. Výborně Hejda. Bakoš. Kopic. Centr do 16, ale balon sražený. Ještě Milan Bakoš. No a Olsen jeho patičku likvidoval. A to je Matuš Kozáčik. A jeho balon. Boylesen. Končí nám první poločas ze strany Plzně. Jsme viděli asi zatím nejzáživnější první půli. To celou základní skupinu. Jelikož Plzeň vede 2-0. Po prvním poločase. A je na dobré cestě. Jak tento zápas vyhrá tady v Kodani.
No to musí být opět Matuš Kozáček a jeho balón. Výborně. Kozáček si nebral se Santanderem žádné slitování a... Kolář a out pro Plzeň. Kolářův centr do 16. Bohužel nikdo z plzeňských nebyl připravený. Santander. Kolář. Balón pro Bakoše za obranu. Bakoš ale střílí mimo. Bojlé sen. Santander. A Matuš Kozáček. Podle rozhodčího fauluje a je z toho penalta pro Kodaň. Navíc Kozáček vidí žlutou kartu. No tak, to mi je teda pěkný zavaření. Kozáček měl k míči blíž. Skákal po něm. Trefil míč. Ale rozhodčí v tom viděl penaltu. A bohužel. Kodaň penaltu využívá, i když Kozáček odhadl směr. Tak Greg už ho prostřelil. A zatím Kodaň je jediný tým, který dokázal Plzni střelit branku. Nicméně už je to pouze o jeden gól. Plzeň by neměla zvolňovat tempo. Když tahle penalta byla hodně diskutabilní, protože Kozáček trefil míč. Kopic. Dlouhý balon na Bakoše. Stohorov. Olsen. Zajímavá přihrávka. Je pozor na Santandera. Ale výborně. Obrana Plzně. Zeka. Ankersen, výborně Limberský.
A tohle pozor, tady je Santander! A Kodaň vyrovnává. Nechápu, proč Kozáček nešel na zem. No. To není moc dobré. Tam tři a on má vezme míč. Pozor na Santandera a Kodaň vede 3-2. Kodaň otáčí vývoj zápasu z 0-2 na 3-2. Tak to nechápu. Jak Plzeň mohla ztratit tento zápas? To ještě asi dlouho nepochopím. Nicméně asi každý fanoušek Plzně počítal dneska se třema bodama. Jasný faul. Je tu konec, bohužel Plzeň prohrává 3-2. Nechápu, co se stalo, ale prohráli jsme zápas s Kodaní. Takže to je velké stížení pro nás ve skupině. Podívejme se na to ještě jednou. Plzeň měla 2-0 od 15. minuty. Pak Greguš, Santander. A Santander otočili zápas. No. Bešiktaš porazil znovu Bukurešť, takže Bešiktaš je první ve skupině. Slavia porazila CSKA 4-0. Bešiktaš je první o 2 body před Plzní. Plzeň, jestli poraží Bešiktaš, tak může slavit postup, ale dnešní prohra je hodně zamrzí, podle mě. Zlín je druhý, postupové místo. Slávě tak ještě může postoupit, no. Zajímavé. Takže jenom bych se sami rozloučil z dalšího dílu, pokud se vám to líbilo, jsme to pro vypadnout, pošlejte komentářem a zatím tady, ahoj.